prvního videa z The Sims 3. Nikdy jsem nebyl na Simky, popravdě v životě jsem je nějak moc nehrál, ale řekl jsem si, když jste to vy, tak natočím tak dvě videa. Maximálně tři nechci dělat let's play, protože na to jsou jiní experti na Simky. A hlavně jsou to Simíkci, trojky. Takže to, pardon, není tak, nebude tak záživný jako čtyřky, všichni teď hrajou čtyřky, že tohle je podle mě poslední Simíci, který nejsou tak komerční, tak brutálně komerční, jako jsou čtyřky, to fakt jsem neviděl, jak je to komerční, proti tomu je Battlefield 4, Call of Duty Advanced Warfare, to benefiční, to free to play. No nic, budeme malí dospělí, přes mé ty příjmení zap, tak. Pravý tělo, takže já jsem samozřejmě namakaný, ne, to fakt ne. Svalu mám nějak takhle. To ne. Takhle. Budeme se to během tady snažit, samozřejmě. To. Schodit. Jo. Tak jo, vlasy. Nebudu dělat úplně mě. Co tohle to za vlasy? Pane bože. Tohle to? Jo. Žádnýho metalaka ne. Tak. Takhle, ne, nějak kyslý, úplně, jo. Pořádný bousy samozřejmě. Zpět, ale bože, to je strašné. To vypadá přímo různě strašně. Pardon. Tak, ty. No, ty, ale ty. Tak. Tak, krása. Ještě mám ty pitomý brýle. Já mám brýle, já taky nosím brýle. Tyhle ty by odpovídaly mým brýlem. Jo, budeš mít brýle. Tak jo, slavnostní. Nějaký komplet.
jako Jim Bond. Ne? A to by šlo. Jaký normální boty. Čvrsty, tak to prsty, tak. Noční úbor. Tak. To vidím na dílku. A vlast to. Já mi odpovídám. Tak, sportovní. Sportovní. Tadyhle mikinu, že ho si budu chtít zaběhat samozřejmě. Nějaký tepláky. Ne, kraťasy. To jsou cool. Jo. Boty. Bože. Boty. Třeba ty lacty. Tak. A plavky. Ježišmarja. No. Necháme. Osobnost. To bude prdel. Přidat vlastnost. Tak jo. Bych viděl na beznadějnýho romantika. Už je vnitř ty poklady. Pardon. Hudební virtuos. Jasně, já jsem. To. Pak. Leno. Asi tak bych to viděl. Společenské. Charizmatický šli. Flirtující to fakt ne. Kecal král večírku, je mrzutý, nemůže vystát děti. Nepatří. Přátelský, já jsem přátelský. A co je to vlastně životní styl? Je to někde metala? Není přírody? Já jsem takovej rodinný typ, tak tak. No a samozřejmě si být nikdy neštěstí mistr světoznámý chirurg, jasný mistr umění, tak výtečně. No. Tak jo, kde chcete bydlet? Kde jsou nějaký, jsou tu nějaký pěkný parcely? To je právě pěkně, ta parcelka. Tak jo, tak si postavíme nějaký malý dům. Tak jo. Jdeme stavět. Tak jo. A když se obstaví, to bude zase prdel. Tak jo. Tak. Máme fakt hodně peněz. Nevím, asi budu používat cheaty. Tak jo. Krása. Krása. Tak jo. Uděláme si podlahu. Nebo nejdřív to rozdělíme na normaty. Nebo si nejdřív vezmeme dveře. Dáme tam nějaký, jsou moc divný. Nějaký tyhle ty dveře. Tam jsou v pohodě. Tak. Stěny ne, nebo jo. Tak jo, stěny jo. Tak. Nějaká plná pracovna. Aha. Samozřejmě nějak někde, kde se můžeme v klidu uspat. Tak. Krása. No. Potřebujeme podlahu.
A já jsem ujetej, kde jsem ujetej? Máme si, chodíme si tam kámen. Ne, ložice. Tyhle ty jsou pěkný. To mi líbí. Tak, krása, krása. Tak, tak, co si tam hodíme, nějaký koberce. Jako koberec, tak. A hodíme si tam nějaký takový obyčejný koberec. Tak. Krása, je to tam. Ty samý dveře, co jsou tady, tam hodíme. Krása. Naprostá krása. Prostě... mistr jsem. Máme posledních pár peněz. Tak je smůžený, jak zúžitkujeme. Tak. Tak, krása. To nám to pěkně jde, co? Tak. Teď samozřejmě budeme potřebovat nějakou koupelnu, takže samozřejmě hajzly jedno, tak sprchu, tak krása, buty, vidíme sem nějaký but. A to hodíme umyvadlu. Tak. Krása. Tak. Ložnice, postele. Hodíme si sem nějakou postel. Tak. Krása. Krása. Nějaký... tohle to jsem nechtěl. To je moc hnusný akci, něco takovýho, jo. Ta postel je hnusná. Ale s tím nic neudělám. Tak. Nějaký telefon. Samozřejmě, ať si můžeme zavolat. Teď by to chtělo nějakou lampu. A já myslím, že by to mělo jít. Ne, nebude. Prostě ne. Tak. Krása, obývací pokoj. Jsou tu někde nějaký světlo? Světlení. Tak. Úplně nejobyčejnější sem hodíme. A dochází nám peníze. Což vypadá velice špatně. Vypadá to, že jakože asi za chvilku najdeme nějaký poklad. Takže já jsem našel na jednu poklad. Jak vidíte tadyhle. Takže budeme pokračovat, můžeme lidu pokračovat ve stavění, prostě jakmile najdete poklad, tak je to nádhera. Tak. Krása. Tak. Krása. Dáme nějakou novou chodbu. Thank you.
Takže to je pro dnešek všechno, doufám, že se vám toto video líbilo. Ano, prosím, dejte like nebo na odběr. A samozřejmě uvidíme se u dalších videí. Na shledanou.